Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Dneska to nebude replay, nic takovýho. Bude to povídačka a bude to povídačka ohledně toho, co se děje na Twitchi. Pokud se trošku tak nějak orientujete, nebo nějak sledujete, co se děje na Twitchi, tak pravděpodobně jste zaznamenali, že s tím, jak se blíží platnost článku 13, tak Twitch výrazně přitvrdil, co se týče autorských práv na streamech, ať už to je hudba, hry, no hry spíš ne, to pak vysvětlím, filmy, celkově produkty vlastně třetích stran, což já to trošku zjednoduším, v podstatě to znamená, že na Twitchi si na streamech streameři nově nesmí pouštět hudbu, je to tak přísný, že si nemůžou ani třeba zabroukat melody. V podstatě kompletně končí hraní her s nějakým soundtrackem, viz třeba GTA 5, viz jedničková mafie a takový prostě ty hry, jako který ten soundtrack opravdu dělají tou hrou, tak tohle to všechno prostě ten streamer, jelikož tu hudbu nemá licencovanou a prostě písničky takhle z her a celkově od interpretů se prostě nedají licencovat na single použití jako na stream, tak to je hodně blbý. Při porušení těchto autorských práv, to znamená při pouštění těch copyrightovaných věcí, tak vám může na kanál přilítnout takzvaný DMCA strike, což je prostě strike za porušení autorských práv. A za 3 takovýhle strajky, tak dostanete na to, že permaban a v podstatě přijdete o ten účet. Problém je, já tohleto video natáčím 23. října ve 14.17, teďka aktuálně 14.17 a ve 21.00 dneska vstupují v platnost právě tady ty nový pravidla. Takže já musím do 9 do večera smazat v podstatě kompletně všechny záznamy streamu na Twitchi, kde je hudba, všechny klipy, kde je hudba a prostě úplně všechno na Twitchi, kde je prostě nějaká hudba, nebo i kde se koukám na nějaký video, příklad, bude problém na Twitchi, když vyjde prostě novej patch a já se na streamu s lidma podívám na nový video od VGčka o patchi, tak to taky nemůžu. Takže tohle to nikdo tak nějak nečekal ze streamerů na Twitchi, že se něco takového bude dít. Dle mýho skromného názoru to je docela jako začátek konce Twitche, protože samozřejmě, jo, jde to nějak jako různě řešit nějakýma alternativníma řešeníma, jako nějaký skripty, plug DJ a takový, ale já jsem člověk, který nedokáže jako hrát bez hudby a na tom streamu dělám i jiný věci, než že prostě hraju tanky, občas koukáme na nějaký videa prostě a tak. To znamená, že já jsem bohužel donucen zkusit znovu začít streamovat na YouTube, protože YouTube žádný takovýhle stupidní opatření proti autorským právům nemá. Tam jde vlastně jenom o to, že jim vadí hudba v záznamech streamů, takže, ale streamovat s tím můžete, takže když prostě ten záznam pak nedáte veřejný, tak je to všem jedno. Takže mě hrozně mrzí, že se snažím x let budovat prostě komunitu na Twitchi a budovat si Twitch kanál, protože Twitch doteď byla lepší streamovací platforma než YouTube, bohužel se karta obrací a YouTube gaming, potom streamování na YouTube, se zdá jako lepší a lepší varianta a už to docela, jako, je to delší dobu, co to takhle beru a tohle to je bohužel asi poslední impuls pro to, abych začal streamovat na YouTube. Takže všichni, co mě sledujete na Twitchi, neříkám, že prostě můj Twitch jako končí, ale minimálně než se to nějak vyřeší, tak budu budu určitě primárně streamovat na YouTube. Takže já vám moc krát děkuju za suby a tak, moc to pro mě znamená, moc vám děkuju za support. Tím pádem vás rovnou poprosím, pokud mě máte na Twitchi suba, zkontrolujte si, ať se vám neobnovuje. Já vymyslím nějakou podobnou formu, jestli budete mít stále, jestli mě stále budete chtít podporovat,
ve streamování, v nějakém tom konceptu měsíční subskripce, já něco podobného udělám na YouTube, tam to jde taky, takže tak. A výhoda pro vás, který jste byli líní chodit na Twitch, tak teďka budou streamy. Vlastně bude všechna moje tvorba na jednotné platformě nebo na YouTube. To znamená i videa, i streamy, tady mi trčí nějaký vlas úplně hrozně. Takže tak, asi to nejdůležitější, co jsem vám chtěl aktuálně říct. Já mám teďka celý odpoledne na to si promazat Twitch. A tak nějak vymyslet a celkově prostě začít realizovat ty streamy na tom YouTube. Takže rozhodně, pokud koukáte na tohle video hnedka po vydání, tak v následujících dnech bude teda pravděpodobně možná ještě dneska večer, tak bude stream na YouTube. A tak, je mi to líto, mrzí mě to, doufám, že do nějaký rozumný doby Twitch nějak něco s tím udělá, aby to nebylo takhle stupidně přísný, ale do té doby bohužel YouTube je ta cesta. Tak jo, já vám děkuju za váš čas, že jste mě vyslechli. Jinak ve streamech se nic nemění, budu dál streamovat tanky na iPadu, akorát prostě ne na Twitchi, ale na YouTube. Stream by měl být stejně kvalitní, to znamená Full HD 60 FPS, při 6000 bitratech, takže by to mělo být pro všechny tak nějak, doufám, v pohodě pustitelný. Tak jo, takže no, co jsem vám chtěl říct. Ještě jednou díky moc za sledování, respektive spíš poslouchání a pochopení. Omlouvám se za komplikace, bohužel já s tím nemůžu vůbec nic udělat. A tak. Dobrý, mějte se a u nějakého dalšího videa nebo streamu, tentokrát už pouze na YouTube, se mějte. Zatím, ahoj.